Tak co lidi, jaký z toho máte pocit? Špatný. Tak. Experimenty. Ty vole. Jdeš na to, jo? Hele, tam je ptá. Ona to vykeca. A jdeme. Fuj, stal se pobliem. No. Ty se vypadne předtím. Jo. Je to hned. On to vypil skoro celý, vidíte? Tome, jsi na řadě. Jo. Já to nebudu pít. Ty to nemusíš pít, já tě chápu. Takže vidíte, odhodlání po druhé. Jaký máš pocit, kámo? Špatný. Je ti hodně blbě? Jo. Budeš tady vytírat. Ne, já to nebudu Tak jo, pojďte, dáme to na video. Loučí se s máma. Tomáš Lina. Vítek? Bobek. Já už mám. Tamhle část Káji a Ladislav. Čusec.